Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z éry Civilizace 6 z našeho let's play za Aztéky. Měli jste pravdu, nebo aspoň ten, kdo mi to psal minule, jsem si tady nevšiml tohle APCčka, který se, ne, sakra, šipky, ne VASD, který se nenápadně přiblížilo, no ono to moc nenápadně nebylo, já jsem slepej, na dostřel našich měst, tak naše napoleonská artilérie. Ale myslím, že pěšáci jsou velice účinní vůči tomu, protože ono to je vlastně pěchota, že jo, v podstatě. Takže tak. A my můžeme střílet... Nemůžeme střílet? A tak range... Jak to je? Některé jednotky se můžou pohybovat... Tady to ukazuje, že já můžu útočit a tady to ukazuje, že já nemůžu útočit. What the hell? Zvláštní. Zvláštní. No prostě dostane na budku tenhle ten panďulák tady. Co my budeme dál dělat? No, my se vrhneme asi proti Kongu. Což teda bude zajímavé. Musíme dobít Rio. Což bude teda taky zajímavé. Úplně nevím, jestli na to máme dostatek sil. Určitě nemáme. Není tady někde ještě něco? Jinou výhodou je teda fakt, že oni nemají příliš velký armády. Už my jsme nějak v mínusu najednou. Proč chceš uhlí? Já ti nechci dát uhlí. Jediná moje spojenkyně a já ji odmítám. Střílí. Schovejte se za dělo, hoši! Ty kráso! Ojojoj. No ale teď jsou... Atomic era. Tralala. Plastix jsem chtěl vyrobit, že jo? Tohle máme všechno boostnutý. Ty krásou lasers. Hele, my můžeme vyhrát tím způsobem. Atomovky. V téhle hře jsem atomovky ještě nikdy nesesílal, takže to bude velice zajímavé. Tak. Jo, počkej, já na to potřebuji special, že jo? Asi na tohle aluminium, na aluminium. To se nedá postavit jenom jen tak ledajaký. Ne? Brazilec už je tady. To je hezké. Jestli na mě začne líst s autama a se stěčkama, tak to bude docela problém. Ale kde je aluminium? Tady je aluminium. Resource. OK. A tady je airport. Je na to potřeba special, protože mě se to nezapočítalo. Mám furt nula. Možná až příští kolo, protože ono se to prostě nezapočítává hnedka v tom daném kole. No uvidíme příští kolo. To nebudeme úplně hrotit asi. Tady tenhle ten udělal chybu zásadní, takže naše... tady máme kulomety, výborně. Napoleonská děla zautočí. Pěchota ho pravděpodobně dorazí. Ještě teda vystřelíme z tohle kanónu a pěchota ho půjde dopicnout. Tak. To je takový jeden výstřel. Nic jo, tam má být prostě efekt, že to bouchne, že on jednou vystřelí a já blh. To bylo super. Ne, já jsem s tebou nechtěl hýbat, no to je jedno. Kolik? 4 kola. No, ty se tady budeš hodit, kamaráde. Pojď. Tak, zde máme tanky. Zde máme tebe. Ulala, můžeme
korps, nechci korps. V čem je vlastně dobrý to korps? To, ono to spojí ty dvě jednotky a ono bude jako silnější, ale bude jedna, že jo, mám takový pocit. Střílíme na to, nebo na to? No na tohle, protože na to nedostřelíme. Ok, repeat. Jo, repeatuj. Repeatuj. Vyhoši sem. Vyhoši sem. Počkej. No, to je hezký, jenže já tam nejdu toho. Ty tady zůstaň ještě. Ty se léčíš, vy nic. Zautočíme i na Birmingham? To asi zbytečné, ne? Bychom proti, po Rio de Janeiro mohli uzavřít mír, třeba. Co kdybychom ten tank poslali, protože tady asi nějak už mi nic moc nehrozí a máme tady jednotek docela dost, co kdybychom ten tank poslali takhle sem. Tebe pošleme taky sem, oh, to je mají mušketýry ještě. Ale oni to můžou docela lehce upgradenout. S tebou, kamaráde, budeme muset udělat něco zajímavého, ale pravděpodobně pouze tohle, získat suroviny, abychom zvedli tvoji trošku taky to a něco tam se pokusili udělat. Tohle už by nám nás nemělo střílet, protože jsme se zbavili obrany. To byl sebevražedný útok anglického průzkumníka. Tak, ježišmarja, s váma rychle zpět. Zpátky sem. São Luís je stále okupováno. Jak my jsme na tom? Orberine, São Luís, Madrid, Recife. Jinak jsme v pohodě úplně. Okej. Okay. Amenities. Spaceport 44. The District. V poušti. Spaceport v poušti, dáme ho sem. Jasný. Jasný. Kolik ty máš? Dva. Kolik ty máš? Dva. Tady to nemusíme zabírat, my musíme jet, ty pojedeš sem, vidíš to, tam to akorát zvládneš za 4 kola, perfektně, a ty kamaráde pojedeš sem a budeš to boostovat, ok, ty pojedeš zpátky, a kdo ještě potřebuje rozkazy, ty potřebuješ rozkazy, ty se vyleč, ty najednou můžeš střílet, ok. Ne, vlastně ten, aha, to vlastně nový kolo, blbnu, ty vole. Já už taky blbnu. A kdy já neblbnu? Kdy já neblbnu, vždycky. Tak, teď už by to teda nemělo útočit, že? Když už to nemá fortification, to znamená, že bychom mohli. Ono se to bude bránit stále, ale už to nebude útočit. Tak, výborně, to bylo docela... No, tady nemůžeme, tam je to město totiž. Ty se dál léč, kamaráde. Sem a pal na tohle. Kanonáda pokračuje. Může ještě. Nekecej. To se ani nevšiml. Jestli vyhrajeme, ale vyhráli jsme. Teď ta zkusí na nás Brazília bude moc útočit. On má tak docela blízko. On má vždycky přesně ty 4 políčka od sebe. 1, 2, 3 a 4. Dokonale. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tady by teda 5. Ale úplně přesně dokonale to staví počítač. A nějaký ty... Nějaký trader by to chtěl ještě jeden, ale...
To teďka asi počká, jsme strašně v mínusu. Za to mohou pravděpodobně naše jednotky. S tebou jsem šel, asi sem, co? Tak jo. Počkej, tady bych mohl boostnout ještě ten distrikt, já potřebuji ty. No jasně, jasně, že bude útočit Brazília. Se musíme stáhnout. Péťo, já vím, že to hodně nabízíš, to je docela slušná dávka peněz. To je docela jako velká dávka peněz. Ale já potřebuji dobít tu tvoje hlavní město, proto to dělám. Teďka s tebou uzavřít nemůžu, mír. Hlavně teda na konci nesmím zapomenout. Nesmím zapomenout si zažádat o ta města. Bylo docela blbé. To zmizelo, ta fakt, co jsme tam měli. Industrial Modern Era, Melee, Anti-Cavalry and Ranged Units. To by stále asi Renaissance, ne, Maintenance Reduced by 1, to už asi není úplně nejlepší. 100% Production Ancient, ne, 30% Production Encampment, ne, Yield Gain from Pillaging are doubled, Accumulate 25%, to není špatný, opět 25% méně vyčerpání válečního. Než je obvyklé, protože my budeme docela válčit, tak se bude hodit, abychom to měli menší. Aby ty dopady byly co? Combat victories over units from earlier eras provide... Ne, discount all upgrades. Že by? To jsem tam měl, neměl. A myslím, že jo. Necháme to tam. Nevím teda, proč to měním, ale... Jsem se musel asi uklidnout, když jsem přepínal to, asi jo, jako vždy. Jo, to bych musel mít 3 korpy, ok. Dobrá, já tady nemám ale žádné dělo. To není dobrá. No nic, budeme pokračovat tady. Můžeš to zabrat ty? Moderní APCčko proti tanku z druhé světové války. Sherman je pořád lepší. Tada! Zajeli jsme hlavní město. Ano, keep. Děkuji. Tak a ty se prosím tě stáhni, nebo po tobě budou střílet. Děkuji. Pravděpodobně tebe určitě, ne pravděpodobně, ale určitě tebe stáhneme. Se Španělem vedu válku? Vedu, to víš, že vedu. Já vedu válku se všemi. Vy se přibližte na hranice tedy. Zatím jenom takto. Production zde, to bude velice náročné, production. Ajajaj, co tady postavíme? Tady se nedá nic moc produkovat, ono to je okupovaný, ono to snad klesne, ne? Časem. Sewers. Dáme tradera. Granary určitě, tak. Granary určitě. A jak jsme na tom? World Rankings, Domination. My jsme první, ano. Druhý až náboženství, to měli se nás předehnal v náboženství, to je... Já jsem to náboženství tak nějak opustil. Ale už máme dvě hlavní města zajatý, takže to je docela úspěch. A teoreticky bychom mohli jít na třetí vlastně v podstatě, přes Birmingham bychom mohli dojet do Londýna, protože s Londýnem taky válčíme, ne? Ano, válčíme. To znamená, že tuhle frontu uzavírat nebudeme.
A jedeme na Londýn. Tadatada, ale budeme muset rozdělit na dvě fronty. Skvělý nápad, že? Všichni, kdo rozdělili svou válečnou frontu na dvě, tak vždycky zvítězili, že? Já se spíš jenom obávám, že my to asi jako úplně nestíháme už tady. Kongo musíme zastavit, to je nejdůležitější asi. Pedro. Já nevím, jako jestli jsme ho... Ne, on má tady ještě, má spaceport. Tady má taky spaceport. Tady má taky spaceport. A to je Kongo vlastně, tady. On má dva spaceporty. Tenhle prchant. Kongo má zde spaceport. Ulala. Co Němčour? A Kongo, ty máš hlavní město zde máš spaceport. A zde máš taky spaceport, že? Jasný. Tady má další město. Kongo těch měst moc nemá. Má tyhle ty dvě, tohle a pak tohle. OK, dobrá, tedy... Peněz máme strašně málo, máme nízký příjmy. Další kolo, ty začneš... 8 kol. Takový dobrý boost. Španělsko odsoudilo Německo. To nám asi úplně nic. Rebellion. Shit. Teď jsem to zajal a už je tam rebelie, jo. OK. Fuck. My zemřou ty vojáci, ale... To je dobrý, to je dobrý. To je tak dobrý, až se mi z toho chce brečet. Se vraťte zpátky. Vy nic. Vy se tam taky vraťte, protože... To je katastrofa. Počkej, já tady mám tank vlastně ještě. OK, znič tohle. O ten tank přijdeme, ale... Pravděpodobně, velice pravděpodobně, 35 kol, 34 kol. O 9 kol jsme to snížili, hezké, hezké. Production zde, spaceport na 35. Tak je pocit, že můžeme srovnat se zemí tohle, ne? Co bychom koupili tohle, ale... Ještě nemůžeme postavit tady spaceport. Předpokládám, že na těchto políčkách to nejde asi stavět. Cannot be built on hills, no samozřejmě, že nemůže být. Proč by mohlo být? Tak jo, no tak zbouráme jedno tohle. Jasně, to víš, že jo, nevadí. Tak a zde další spaceportový, že ne? Tohle klasiku. Tak ta rebelie mě trošku vzala vítr z plachet, ale těžce. Těžce, přetěžce. Minus 7 amenities. Čím to jako je způsobený do háje? War weariness. Shit. My jsme převzali tu jejich war weariness. A i v těch ostatních městech už se to zpamatovalo a... To nás bude stát hodně, ty bláho. To bude drahý.
Zvlášť teďka, když máme, jsme na mizině, ty se peněz týče. Jo, oni se rozjeli pryč. OK, já si nestěžuju. Hotel. Own 3 privateers, to nebudeme nikdy. Build 2 power plants, build 3 biplants. Uranium, jdeme na atomovky. Musíme jít na atomovky. Rychlostí blesku. Choď sem. Choď sem. Ty choď sem. Choď sem. Pál. Ty to dáš, ale bude to drahý. Ale dobrý. Nice, ty jsi borec. Tam je Brad Pitt a Shia LaBeouf a Michael Peña a další z filmu Fury. Okay, dobře, no a co s váma? No tak když tady pokračujeme v té ofenzívě, proč jsi žil takhle, nevadí, tak jdeme dál asi plenit, ničit a drancovat. Okay. My tam musíme někoho ale prdnout, protože tím trošku zvedneme to, myslím. Nevím teda princip té okupace, nevím, jak to úplně funguje tady. Jestli teda... To funguje nějak jinak. Když máme jednotku ve městě, tak nám to přidává plus jedna amenities. Ale, nebo jedno amenity, ale když to je okupovaný to město, tak je možný, že to asi tak třeba nefunguje. Nevím. Jo. Mě štve, že já nemůžu postavit buildra. Stavíme, zakoupíme nějaké jednotky. Broadcast center. Zajímavé. Tak. On zautočil na Španěla. A na Brazilce tady. Taková spoura se mi líbí, ale. Sakryš. Prkínka. Potřebuji stáhnout. Úplně na prd tady. Musíme v oběd. Jsem to odklik. Čím jsem to? Tech boost. With facilities for aircraft in multiple cities, IR, okay. Ale fakt stupidní. Wow. Vezmeme rovnou bambu? Bamba má tady spaceport? Nemá. Nevadí, ale možná dost... Asi bude způsobovat... problémy. Chci utočit na tu Brazíliu. A s tebou rozhodně nemůžeme. Se musíš léčit. Tak, ty postav tohle. A ty se vydej semhle. Musíme zautočit na to Kongo. A nevím, jestli utočit na Brazílii. Asi ne.
Ne, ne, není, není to cílem. Není to úplně náš cíl, takže se na to asi vykašleme. Zoo. Pravděpodobně zoo to bude chtít, protože nemáme amenities, takže tak. A ty opakuj. A ty pojď sem a dej si tohle z toho. Combat strength with the fortified defender, combat strength when defending versus range attack, takhle. Výborně, to nás doplní. Kde ještě se bude tady něco stavět? Broadcast center, OK, to nechci, já víš, co já chci, nevíš, co já chci archeologii. Oh, kde? Ah, mušketýr. To je jenom tak málo, kulomety proti mušketýrům, tak co puškaři proti mušketýrům? To už je lepší. Ty kamaráde, se vrátíš zpátky na spaceport. Kde to stavím? Nestavím, tady to stavím. Sem. A ještě to boostneš, když máš ten jeden. Minus 36! Já krvácím úplně finančně neskutečně moc. Auč! Kolik tady máme kanonů? Jeden, druhý, třetí přibude. Takže jakmile tam budou všechny tři, útočíme na Kongo. Dobrá. Slyšel jsem letadlo? Kde máme naši vzducholoď, sakryš? Mám sestřelili nám vzducholoď? Ne, snad ne, nebo jo? Opakuj. Vrať se. Vylepši se. Paráda. Zde by to chtělo asi postavit něco. Holisite jsem chtěl stavit, že? Ano, Holisite, ale... proč? Já tady nemám žádné hradby kolem toho města. What the hell? Plus 3, to je hezké. Yes, děkuji. Dámy a pánové. Všem vám děkuji za podporu. Shite. Zkusíme sem. Zkusíme udělat ten korps. Oni by měli být silnější, teda malé strany 80. No nejsou zase tak jako výrazně silnější. Uvidíme. Vytvoříme 19 ten Birmingham. Tady bude útočit i tohle, ale to je trošku problém, my to musíme obět trošku. Musíme takhle z téhle strany. Tady tohle z toho se mi nelíbí. To se mi nechtít líbit. Ty se zatím ještě, hele, ty můžeš vylepšit, ok, tak. Next turn. Co tady ten parchant inkvizitorsk, Kongo se na nás tady vyloďuje, no to ne. Přesuneme se sem, tak. Pošlete mi, co kdybychom sformovali dělový korps. Tak, aspoň na nás se bude střílet, mimochodem. Ještě tak, a... Co kdybychom tady tebe poslali, kamarádičku můj, sem. Výborně. Co vy tady? Nice, čtyřkovej. Husté. No.
Tady furt se bojuje, barbaři. Zbouřenci. Ty strašně vtipný. No, to víš, že utočí na ně. Jak oni se rozutekli všude kolem. No, protože tady je planina, takže tady je krásný výhled na všechno. Úplně hezký. A ty tohle. Počkej, sakryš, nepředbíhej. Ty pojď sem. Ty pojď sem. Tak. Nikdy mě to nepřestane vadit, jak ta hra vás přehazuje z jednoho políčka na druhý. No, tady taky nemůžu jít, protože... Shit, já nemůžu jít sem. Můžu jít sem. Ale nemůžu utočit. Ale můžu jít sem. Já budu potřebovat víc dělat. Prkínka, nech mi posunout se zpátky tady. Já budu potřebovat víc dělat tady. Jedno necháme takhle na vystřídávání, protože budou muset střídat ty děla, já nemůžu udělat trojitou, že to tohle by dostávalo dvojitý zásahy, případně. To by nebylo dobrý úplně. Tak, spaceport urychlíme o 9, nice. A samozřejmě, že se tady zase vylodili. Aha, proč mě posouvat? Nic nemačkám. Wow. Wow. Můžeme tohle upgradeovat? Můžeme tohle upgradeovat na tank a tohle na field cannon, ale to se mi teďka úplně ještě nechce, tohle s tou můžeme taky upgradeovat. It doesn't need coal. Nemáme uhlí, kde máme uhlí, máme vůbec uhlí někde na našem území. Jo, nula je totiž, aha, nula je k envojům, dva je k aluminium, já jsem totiž taky idiot, víte? Teď jsem si to všiml, my nemáme uhlí. Pal. Výsadek v skutku nepříliš povedený. Zatím je chvilku budeme ostřelovat, pak pěchota je dorazí. Tak a pro dnešek to myslím, že bude bohatě stačit takto. Tudíž já vám moc děkuji za pozornost. Děkuji, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6, tady je uhlí. A z našeho let's play takový proužek tady nakoupil, tyjo, nebo by to zabral. Z našeho let's play za Civilizace 6 a za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.